Ahoj, tady je Radžníš. Já jsem si udělal karo. Připravil jsem si bábovku. Podívejte na ní. A karo. A říkal jsem si, posedím s váma chvíli. Dám si něco k tomu dobrýho. No a uvidíme, něco nám tady třeba dneska vyjde. No... Tak co? Jak je? Jak vám je? U mě je to všelijaký, takhle jako to... Jede. No... Nemám dneska žádný plán. Nemám dneska žádný plán a nevím, na co se zaměřit. Asi zůstanu dál v tom samém. Co znamená, máme tady Badachiela jako vzkaz a jako moudrého rádce zemřelých. Máme tady Berly. A máme tady... Anděla vesmíru taky ještě. Toho jsem si sem přitáhnul. No nicméně, musím říct, že o víkendu to bylo docela drsný energeticky, nevím, jak to zažívali jiní světelní pracovníci, ale takový ty zvýšený hladiny řek a povodně a na mě to teda dost působilo. Že jsem se podle toho i musel zařídit nebo obvěsit se krystalama a dát si takovou korunu a abych zharmonizoval svoje čakry, že to byl jako silný tok energií, co šlo jako tím kanálem. Asi se čistilo hodně strachu. No a do toho ty svoje vlastní procesy, že jo, takže nic jako easy. Dostal jsem pár e-mailů, moc krát za ně děkuju. Někdo se omluvil, omluvu přijímám. Někdo se rozlobil na ty, kteří se teď omluvili. Já to nikdy neříkám proto, abych nazlobil nový lidi. Jako, spíš se tam vždycky asi spojuje ta vaše zkušenost s tou mojí zkušeností a pak tam ten pocit, že zažívám nespravedlnost se jako zdvojnásobí, že jo. Nenadarmo jsem asi teď o víkendu tahal hodně kartu jako matky země z různých sad karetních. Já jsem teď hodně začal zase chodit v botech taky těch pěti prstech. Takže mám jako kontakt s tou matkou zemí, když teda jdu jako ven, já moc ven nechodím, abych pravdu řekl. A trošku si porovnávám ten vztah s matkou zemí, ale ono se toho teď dost jako děje, že jo, na té země kouli celý, takže, nebo kdy se nedělo, ale teď, co teď jako hýbe světem i virtuálním. A je to síla, takže to uzemňování je asi potřeba. Takže to dělám. No a do toho si říkám, tak radši pustil se starýho, tak kdy skočíš do toho novýho, že? Tak nevím. Mám dojem takovýho vzduchoprázdna trochu. Jinak bych chtěl poděkovat za objednávky těm, kteří si objednali nějaký výklad. A mě to teď pomůže. Nebo těm, kteří vstoupili do procesu. Děkuju mnohokrát. Tak, já si asi zakousnu bábovku, já mám chuť, no chuť, hlad. Kdy jste si mohli dát s Ražnišem bábovku? Jami. Jsem si dneska vzal čepici, páč jsem si na svatbě spálil hlavu. Tak teď se loupu jak chameleon. Kdo si říkal, proč máte radši štěpici? Abyste se nemuseli koukat na hlavu olezlou kůží.
Jak had teď. Dobrota. Co máte vy dobrýho? Tak vy byste chtěli tahat karty už, jo? No jo, no. Tak si musíte počkat. Já jsem byl venku se Málkou. Tak jsme obešli ty paneláky, chvilku jsem tam poseděl, koukal jsem na nějaký kytky. Pojedu asi na pizzu. Tak abych tam neseděl hlavě, tak si tady dám teď tu bábovku. No, 52 mi chodí. 52. No jo. Že nám tady karta předčasného nadhledu. Tak, pojďme si sem dát. Předčasný nadhled. Já si tu kartu tady musím postavit, abych na ně nějak líp viděl taky. Předčasný nadhled, no. Tak co to je, přátelé, předčasný nadhled? Něco se stane, že jo? A zase jsme jako v energii truchlení, jako v energii, když někdo zemře například, nebo když někdo ztratí práci, nebo když někdo přijde o lásku svého života, nebo když se spojí víc těch věcí dohromady, včetně nějaký krize středního věku, nebo když žena přejde do fáze, nevím, jak to říct, stařeny, čarodějky, nevím, jak jsou ty fáze. Každá ta fáze, ze který přecházíme do té další, tak to je vlastně jako oplakání toho, co bylo, že jo? No a předčasný nadhled. Předčasný nadhled. Ne, teď se mi vybavuje jako... Když někdo zemře a je to třeba jako hned v tu chvíli, třeba v rámci nějakého týdne, dvou, sotva vyhasla kremační pec a někdo řekne tomu, kdo truchlí, že už je ve světle a že přeci, když budeš v téhle dimenzi pobývat, když už budeš duchovně dál, tak přece je to... Jakmile tam někdo zaujme takovýhle postoj, jako chodí mi říct až a priori, tak mi chodí, to by muselo být hodně duchovně daleko. To už by pomalu musel být na nebe vzatý mistr, ne? Aby takhle měl zpracovaný smutek. Co? Já nevím. Povězte mi. A že mi to přijde jako právě předčasný nadhled, jakože jestliže si nedovolím jako ani vyplakat slzu za toho, kdo zemřel a už tam mám nějaký nadhled duchovní, no tak je to jako špatně. To je, že mi ten duchovní svět slouží jenom k tomu, abych do něj unik, abych necítil tu bolest. Předčasný nadhled můžou být vlastně, když sám budu procházet procesem truchlení, tak co? Tak budu mít tendenci ten proces nějakým způsobem racionalizovat. Taky jsem to dělal v průběhu, abych tomu dal nějaký smysl, abych... A přesto teď, a teď si to vemte, je to 6 měsíců po úmrtí mého kamaráda, teprve teď, nebo až teď, tu vychází karta předčasného nadhledu. Jestliže to funguje pro vás, funguje to i pro mě. Co znamená, ani já teď jako nemůžu zaujmout nějakou pozici. Všechno vím, všechno znám. A mám to za sebou. Nemám.
Prostě ani teď, po 6 měsících, nemůžu říct, že jsem v nějakém nadhledu, nebo že jsem nějaký nadhled získal. Ne, jsem pořád v procesu truchlení. A možná je to teď v nějaké fázi, kdy to není tak zřetelný a očividný, ale jakmile bych tam hodil, že už to mám za sebou, no tak to je předčasný nadhled. Tak už to nejhorší mám za sebou. Snaha smíst to ze stolu, snaha o tom mít nadhled. Už přece budu na tu věc koukat nějakýma jako očima, nevím, úspěchu, že se mi podařilo vystoupit z toho smutku. A vlastně všechny ty věci, když lidi říkají, to je život, smrt k tomu životu patří, tak to jsou vlastně jako snahy o předčasný nadhled. Jo? To jsou věty, které kdysi někdo řekl, když došel k nějaký moudrosti tím, že prošel tou bolestí. Někdo to slyšel a začal to opakovat. A opakovali to další. A čím to opakuje víc lidí, tím méně hloubky to má. Takže když vám to řekne člověk na pohřbu, po pohřbu, měsíc po úmrtí, měsíc po ztrátě, no tak to je snaha o předčasný nadhled. To je vidět, že ten člověk ani do toho smutku nešel. Nebo do nějakého soucítění. Tak ne každý musí do toho smutku. A je tam taky vidět to, že ten člověk to neprožil. Což neznamená, že je to nutně špatně, jenom to tady je na tom vidět. Proto to zmiňuji. Jo. Aby tu nevznikal dojem, že tady jako odsuzuju ty, kteří nikdy neprošli smutkem. Tak to není. Tam není ten zájem. Jako jo. Tady mám zájem maximálně popsat to, co jsem nikde popsaný nenašel. Nebo jsem nikdy tohleto neslyšel. Jo. O tom někoho vyprávět. Nebo jsem to nezažil s nikým. Předčasný nadhled. Co je cílem jako toho předčasného nadhledu? Abych si nepřipadal tak ohrožený, jako, protože ten proces je třeba hodně silný. Tak jsou tam věci, které jsou pro mě neuchopitelné, můžu si připadat jako blázen, můžu mít pocit, že mám bludy, že a co když zrovna na mě promluví jako sama smrt, že? A to už člověk si myslí, a co se to se mnou děje, tak vlastně se všechno snaží jako pomenovat, aby to mělo znovu všechno pod kontrolou. Ale jak to říká Bill Parrish, Seznamte se Joe Black. Smrt a daně. Možná to tam neříká Bill Parrish, možná to říká vlastně Joe Black samotný, že jo, smrt a daně. Na konci to obrátí proti tomu ústřednímu záporákovi. To jsou věci, které nemáme pod kontrolou. Nebo jsou jistotou. Smrt pod kontrolou nemáme. A ano, to říká Joe Black a Billu Parrishovi. Já jsem ten film teď viděl po... Asi to není náhoda, že tady o něm hovořím. Viděl po hodně dlouhý době. Vlastně poprvé jsem ho viděl, když mi ještě jako nikdo nezemřel, a teď jsem ho viděl, když už mi odešlo z života jako víc lidí. A to, co na něm vlastně teď shledávám jako je pozoruhodným, je ta dílka, která mi teď přijde adekvátní, že jestli ten film má pomoct někomu, kdo prošel zkušenosti úmrtí, nebo tak má optimální dílku. Nespěchá ten film. Nechává ty věci dít se. A jsou filmy nebo seriály, na který koukat nemůžu, protože to jsou přívaly jako informací věmů, což člověk jako v truchlení nezvládne. Takže mi vlastně přišlo adekvátní, jaký ten film má dílku.
Plus mě tam přišlo hodně zajímavý to, jak ta smrt na začátku mluví k Billu Parishovi. Protože i něco takového jsem zažil. No, předčasný nadhled. Jakákoliv snaha o ten předčasný nadhled, nebo o nadhled, je předčasná. Protože nadhled my nemůžeme získat jako tím, že se proto rozhodneme. Nadhled můžeme získat tím, že něčím projdeme a pak věci vidíme jinou perspektivou. Díváme se jinak. Takže jakákoliv snaha o nadhled je vlastně lichá. Protože je předčasná. Jestli mám mít nějaký nadhled, musím ho získat přirozenou cestou. Vlastně proto ty oči na té kartě jsou tak nízko položené, že ukazují vlastně, jak nízko se díváme a co všechno přehlížíme. No jo, předčasný nadhled. Co vám tam chodí? Máte pocit, že jste ho někdy zažili? Takový předčasný nadhled v nějaký situaci, vybavili jste si to? Co bylo pro mě jako nejvíc ohrožující, bylo, že jsem na všech rovinách ztratil kontrolu nad svým životem. Tím, že jsem koncem roku udělal ty změny, o kterých jsem hovořil, a přichystal jsem se jako ke skoku a teď mi ještě před tím skokem ujeli nohy a rozdrolila se půda na okraji té propasti a ještě do toho mi někdo zaťal kosou jako do kotníku. Takový pocit jsem z toho měl. Plus ta karanténa, která přišla a všechno. Takže vlastně bylo hodně těžký nechat bortit ten svět. Ačkoliv nemám před sebou žádnou jako jistotu. A tak jak jsem říkal minule, že někdy lidi mají tendenci něco pro vás jako shrnovat, nějak vám ten váš vlastní proces shrnovat, to je taky vlastně jejich snaha o předčasný nadhled. Tak už jako si posmutnil dost, tak honem honem, už zase buď normální. Snaha o předčasný nadhled. Jako kdo posoudí, jestli já jsem prošel tím, čím jsem projít měl, jestli tam jsem na silu, nebo jestli to je to, že se toho nebojím. Protože právě, že všechny tyhle ty snahy o předčasný nadhled, nebo takhle mám ten dojem, jakože za ty roky, když si to tak vezmu, kolik ke mně lidí přišlo s nějakou depkou? A co jsou depky, které nemají jako příčinu zjevnou? To jsou smutky, kterým jsem nedovolil jako projít skrze mě. No tak to je potom fakt jednodušší si vzít nějaký prášek, že jo, a začít se jako léčit na psychiku. Než se zaobírat těmi obsahy, které jsem v sobě jako udusal. Tím nechci říct, že to dělám vědomě, že jo? Protože kdybych to dělal vědomě, tak by se já taky přece nemohl dostat do téhle fáze já sám, ve který jsem byl.
Taky se tam muselo něco nakupit. Přece není možný, aby ten proces truchlení byl takhle jako velký, když bych všechno řádně ve svém životě protruchlil. Prostě jsou taky nějaké okolnosti, do kterých se dostáváme, které zamezují tomu, abych něco protruchlil. Třeba proto, že jsem se v danou chvíli musel sám o sebe postarat, nebo jsem byl pro druhé oporou, nebo byly tam vždycky třeba nějaké důvody, proč jsem nemohl něco prosmutnit tak, jak bylo potřeba. A teď se vytvořil ten prostor. A já ho sám nezavírám. A ten předčasný nadhled potom jako kdyby se tvořil jinde, protože lidé mají pocit, když se něco vymkne kontrole, že je potřeba s tím něco udělat. Že je potřeba to rychle vyléčit. Ne vždycky přece je nutný hned začít posílat energii léčení podpory. To by přece zastavoval ten proces. Ano, snažil jsem se v tom procesu léčit sebe sama. Ano, ale byly to momenty, kdy mi to přišlo. Že to nebylo, že jsem nad tím přemýšlel. Prostě v určitou část procesu truchlení jsem tu chodil a něco jsem léčil. Nabíjel jsem si místa, kde budu třeba odpočívat. Jo? Nebo jsem na sebe natáhnul symboly z delfínního šakty. Nebo těch věcí bylo jako víc, které jsem pro sebe v procesu truchlení udělal, ale neměli určitě za cíl vytrhnout mě z procesu truchlení. Spíš opečovat to, co bylo jako narušené moc. Jo, třeba pocit, že mi někdo vyrval střeva, není úplně OK. Ten pocit, že mám v sobě obrovskou díru, není OK. Tak jako kdyby bylo potřeba tu duši teď jako obalit a ochránit, aby tělo se mohlo dát do pořádku. Až se tělo dalo do pořádku, tak ta duše se mohla tak jako vrátit zpátky a začít komunikovat s tím tělem. Byl hodně zajímavý proces. Snaha o předčasný nadhled, aby způsobila něco takového jako no tak když se teda necítíš dobře, tak si tady dojdi k psychiatrovi, nech si předepsat nějaký léky. V tu chvíli by se mi uzavřely, já nevím, všechny energetické těla, prostě bych byl úplně mimo. Ale hlavně, že bych byl v klidu. Protože cílem jako, teď mě nechápejte zle, tady nechci říkat, že medikace je špatná ve všech případech. I já jsem v určitý fázi šáhnul po medikaci, i když přírodní, ale šáhnul. Jo? Když už jsem cítil, že je to až moc. Ale přistoupit k tomu procesu truchlení tak, že je mu třeba zamezit tou medikací, to je podle mě špatně. Když to bude podpořit člověka v procesu truchlení, tak aby jim prošel, aby to vědomě zpracoval, fajn. Asi bude ještě jiný případ, když tam v procesu truchlení budou jako sebevražedné tendence. To je něco asi jiného. Tady mluvím o případu, kdy nemám potřebu odcházet za mrtvými. Tomuhle všemu je výborná. Kupovaná, ale výborná. K tomuhle všemu, o čem tady teď vyprávím, nebo tohle všechno vlastně, co říkám, to je to všechno, co člověk mine, když půjde do předčasného nadhledu.
Mine to, že dostane příležitost k nějaký vnitřní změně. Mine to, že má příležitost k tomu přehodnotit věci. To přehodnocení, pardon, to taky není tak, že si sednu a zapíšu si, co kam posouvám, z jakého řádku. Vůbec. To se děje. A já pak sám sebe vlastně jako nepoznávám, protože mé staré já zmizelo. A já nepoznávám sebe v nových situacích, jak reaguju. Odchází starý přátelství, přichází nový. To je už přímý odraz toho vnitřního procesu. To není, že já jsem si tady sedl a řekl jsem si, no, tak tenhle kamarád, s tím už kamarádit nebudu. Tadyhle budu teď víc dbát o to svoje zdraví. Ne, to by byla snaha o předčasný nadhled tímhle způsobem to řešit. Když se přeci dostanu do procesu truchlení a jsem v něm a pobývám na svém srdci s tím smutkem, který tam mám, a asi jo, občas od toho odběhnu, protože to by bylo fakt na zbláznění, no tak tím obohacuju a rozšiřuju to svoje moudro vnitřní. Moudro, no asi moudro. Jo, získávám přehled o tom, co se děje v mém nitru. Nemusím s tím souhlasit, nemusí se mi to líbit, ale mám přehled. Mít přehled je možná adekvátnější, než mít nadhled. Přehled je, že jsem pozorovatelem těch věcí. To, že je ještě posuzuju, to je jiná věc. To prostě dělá moje ego a hold, prostě nejsem svatý. Ale být pozorovatelem je teda pro mě užitečnější, než být tím, který se snaží být tím osvíceným v tu danou chvíli. Někdo by mohl namítnout, no ale radši, že ty tady hovoříš o truchlení, jako kdyby to bylo z pozice nějakých starýho, jako způsobu života, jakože, že to není vlastně vůbec duchovní. Ne, je to pozemský. Jako jsem na zemi, že jo? Jako žiju na zemi, mám dvě nohy a chodím po zemi. A až umřu, tak mě položej do hrobu, anebo mě spálej a pšt. Jo. Takže takový duchovní jako přístupy teď mi přijde, jakože nejsou úplně jako vhodný. To bude vhodný, až mi bude 90 a budu sedět tamhle na kameni a budu mít před sebou žáky, tak budu povídat o smrti z pohledu nějakého vyššího světa. Možná, že dřív, ale rozhodně ne teď. A pokud s tím někdo nerezonuje, tak je to v pořádku. To je v pořádku. Tohle je moje zkušenost tady a teď. Takhle to mám. A cítím, že o tom takhle mám mluvit. Je tu spoustu věcí, o kterých nikdo nemluvil, nebo jsem neslyšel o nich nikoho mluvit. A to neznamená, že o nich nikdo nikdy nemluvil. Snad to někoho obohatí, že? Tak já si dám ještě kousek bábovky. Chodí mi říct, že u předčasného nadhledu platí, že jakmile, ale jako z té zkušenosti své vlastní, že jakmile mi tam probliklo, tak už snad bych se mohl nadechnout, tak to byla snaha o předčasný nadhled.
Teď mi tam chodí Merlin. Protože při zasvěcení do Merlina, když jsem jim procházel před lety, tak vlastně to bylo o pohřbu. Já si pamatuju, jak jsem nemohl tou představou ani hejbnout, že to byla tak silná zasvěcovací energie, která chtěla, abych se díval do svého vlastního hrobu na návrší. Tak to se mi teď vybavilo ještě. Nevím, k čemu to bylo důležitý, ale... Snad proto, že když zasvěcuju do Merlina, tak člověk během něj je konfrontovaný s energií jako strachu. Toho, čeho se nejvíc bojí. Může to být pro někoho pomůcka. Jak si nějaký strachy zpracovat. Ale říkám si, není potom i zasvěcení v tu chvíli jako snaha o předčasný nadhled. Chtít někoho zasvětit v době truchlení, není to to samé jako chtít ho léčit v tu dobu. Možná, že tady je pro mě odpověď na otázku, k čemu jsou vlastně dobrá zasvěcení. Ten moment, kdy se mi život vymkne z rukou, nemám ho pod kontrolou, můžu využít svých napojení ke zdroji, těch cestiček, těch jednotlivých symbolů, těch jednotlivých zasvěcení k tomu, abych lépe prošel tím procesem truchlení. To je moje zkušenost, že když to přišlo, mohl jsem šáhnout tu k Merlinovi, tu k Melchizedekovi, tu k delfínímu šakty, tu k něčemu jinému. A přišlo to samo. Nemusel jsem nad tím přemýšlet. Moment, kdy tohle nebudu mít, to bude asi moment, kdy já jako obyčejný člověk šáhnu pro pomoc k terapeutovi. Půjdu k němu na léčení, dopřeju si energetické opečování. Asi jako ten moment, kdy jsem ve svém okolí já nenašel nikoho, kdo by se mnou mohl sdílet hloubku mého smutku, tak ten moment jsem oslovil ženu, která se truchlením zabývá, aby mě pomohla zorientovat se v tom mém vlastním procesu. Což bylo hodně nápomocné. Takže možná proto ještě o tom vlastně mluvím. Takže tak by to mohlo být potom v pořádku. Tak jo. Já si jdu dojít bábovku, dopít karu a vám přeju pěkný den. Papa. A měla dost času přemýšlet o tom, co bude jednou dělat a kam všude bude cestovat. A teď, po kvíntanech strávených na lince Gyasem, Go Jest Anš Senzibilní Ej Není, opět seděla na posteli a před sebou rozložené pracovní plány. Poprvé dostala uvolnění.